večer, vážení diváci, jasně a stručně. Odvážné politické komentáře u nás na Barandově. Já jsem to avizoval ve zprávách. Ten první komentář se bude týkat Miroslava Kalouska. Na začátek, za chvilku uvidíte rozhovor s Miroslavem Kalouskem. Na začátek bych řekl, že si Miroslava Kalouska hrozně vážím. Znám ho osobně, děláme spolu už přes dva roky. Každý týden rozhovory. Je prostě přesný, pracovitý, a víte, dělat dva roky rozhovory o politice každý týden, my se sejdeme vždycky ve čtvrtek pozdním odpolední a natočíme ten rozhovor, abyste vy ho mohli před devátou hodinu vidět, vyžaduje nějakou disciplínu a taky to, že Miroslav Kalousek bez politiky nemůže být. To prostě takhle je. Je to prostě homopolitiku, zdá se říct, politická osobnost. A já si ho vážím, takže ten můj komentář bude možná trochu emočně zabarvený, ale o co jde? <kým> TOP 09, co bychom si povídali, a je to můj komentář, který Medoslav Kalousek asi nebude slyšet rád. Jo. A já budu doufat, že ho moc nenaštvu. No. TOP 09 se pod vedením Markety Pekarové a Adamové stalo čímsi. Jo. Politickou stranou jejíž existence samozřejmě... Uh, jako je, je, těžko obhajitelná. Ona nemá žádnou základní vizi. výjma toho, že podvede, jako jo, v programových dokumentech určitě ano, ale ve vnímání lidí to prostě takhle není. Je to uh, co si liberálního zavěšeného k ODS. Samozřejmě, že základním problémem je to, že nejviditelnějším exekutivním člověkem je, je Vlastimil Válek, minister zdravotnictví, který je současně první místo předsedou TOP 59, ale on působí dojmem trošku zmateného strajdy. Jo. On je určitě dobrý lékař, ale co bychom si říkali, nějaký rétor nebo charizmaticky mediálně vystupující člověk to není. Jo. <laughs> Takhle, Andrej Babiš, taky není nějaký zvláštní rétor, ty jeho motýle známe, akorát mluví jazykem, který mu lidi rozumějí. Jo, to. A to, to jen pro ty lidi, pro voliče Andreje Babiše je to hlavní. Oni mu prostě rozumí, i když je miliardář, i když neumí pořádně česky, ten snadno se vytočí, jo? znáte ty lidi, kteří se prostě snadno vytočí a rychle schladnou. To je prostě Andrej Babiš, horká krev, No, takhle, to nás mimochodem s Andrejem Babišem trochu spojuje, jo? horká krev, No a Markéta Pekarová Adamová jako předsedkyně se profiluje zásadně prostě směrem u Ukrajině, k nitropolitickým tématům se příliš nevyjadřuje, taky nemá jak, jo, protože je předsedkyní poslanecký sněmovny, což je vysoká funkce, ale upřímně řečeno prostě Lidi nevnímají, že by držela v ruce nějakou moc, kterou má možnost ovlivnit chod státu. Jo, ne, není to tak. Je třetí nejvyšší ústavní činitelkou, to jistě ano, má ochranku, krásně auto, ale to je asi tak všechno, jo. A... Profiluje se vždycky směrem k Ukrajině, jak tam jezdí a tak a nese ty pr plamený projevy jako k liberalismu, demokracii osobně a podobně. A on to lidi tolik jako nebaví. Jo. A z tohoto toho pohledu existence TOP 09 je opravdu jako s velkým otazníkem, jo. protože upřímně proč volit TOP 09, když můžete volit ODS, která říká v zásadě to samý? A proč jít za kováříčkem, když můžete jít za kovářem? A to je odpovědnost Markety Pekarový Adamový. Je zřetelné, že některým lidem v TOP 09 se to prostě nelíbí. A když otec zakladatel prostě tímhletím způsobem je de facto topkou vláčen, jo. Tak vemte si, oni měli sjest a zakladatele tam posadili někam dozadu, protože on je řadovým členem TOP 09, jo, tak ho posadili někam dozadu mezi ostatní řadový členy. Někam hodně daleko za poslance a předsedy různých krajských organizací a podobně, což je prostě typický. Jo. Markéta Pekarová Adamová je tvrdá politická válečnice, ale k Miroslavu Kalouskovi se prostě chovají takhle. Tak on, z politiky odešel, nebo z té poslanecké sněmovny odešel před třemi lety už jako dobrovolně, to zase je jeho věc, ale všichni víme, že o TOP 09 se zajímá a o politiku taky. No a ten krok, jako kdy řekl, no tak pokud mě výkonný výbor nominuje, jako kandidáta na europoslance, na tu kandidátku, na, na, na některý z těch míst, který jako má top 09 a dispozici, tak já to přijmu. Najednou, tak když hodíte jako kulečníkovou kouli mezi kulečky, jo, ku, kuželky, jo, prostě to najednou udělalo bim, popadaly kuželky. Markéta Pekarová, Adamová uh, se vyjádřila, že je to nešťastný, jo, že to vlastně jako nechce. Uh, no dobře, ale jak může předsedkyně nebo předseda politické strany říct, že přijetí kandidatury na něco je nešťastný. To prostě nejde. Každý řadový člen, který vstoupí do jakýkoliv politické strany, tam přeci vstupuje s tím, že se chce účastnit na chodu té strany, a pokud má pocit, že chce být předsedou místní organizace, krajské organizace, nebo se zúčastnit nějakýho, nějakých primárních voleb na krajského zastupitele nebo poslance nebo cokoliv, no tak má právo to udělat, proto do té strany vstupuje. To je přeci jasný. Jak může předsedkyně říct, že si to nepřeje? Vůči řadovýmu člověku. To je řadovýmu členovi. A navíc tohle není řadový člen, to je Miroslav Kalousek. Jeden z nejznámějších politiků v zemi. Člověk, který má podle všeho jako stoupající podporu, protože on prostě prezentuje tu rozpočtovou odpovědnost. To o něm víme. A ona udělá tohle, což znamená, že jasně rozzuřila příznivce Miroslava Kalouska. Jiří Pospíšil řekl úplně to samý. Současný europoslanec taky se s ním nepočítá na té kandidátce. Je to vlivný člen TOP 09, šéf pražské organizace TOP 09. To není legrace, jo. A ona prostě postupuje tímhle způsobem je de facto odstranit z cesty. Jak to může dopadnout? No samozřejmě dřív nebo později Markéta Pekarová odomová padne, jo. No, anebo. A nebo. A to vám vysvětlím za chvilku. Miroslav Kalousek chce zpátky do politiky, to je jasný. A jinak by tuhle tu větu neřekl. Jakou s tím udělal paseku v TOP 09, to jsem teď vysvětlil udělal s tím paseku i v koalici spolu. Protože Petr Fiala, šéf ODS a předseda vlády, řekl, že si osobu Miroslava Kalouska nedovede na kandidátce představit a že TOP 09 by měla uvažovat ve všech souvislostech. Což znamená, že jim normálně vyhrožuje. Jo, řekne, podívejte, jestli se stane to, že si tam dáte Kalouska a on nám přeskáče ty naše kandidáty, a z plánovaných tří europoslanců budeme mít jenom dva, tak máte s náma průser. My ty volby do toho europarlamentu už jako ne ne nedokážeme ovlivnit, takže my, když vy to schválíte, přijdeme o jednoho europoslance, to jo. Ale my vám to vrátíme v těch dalších volbách. A kdo ví, jak to s tou koalicí jako bude? Tohle řek Petr Fiala. Helejte, u FIALI, já si ho pamatuju dokonce z ministerstva školství, když dělal rektora uh, Masarykovy univerzity, on je to takový vlk v rouše beránčím. Jo? Nenechte se zmást uh, jeho uhlazeným obličejem, perfektně zastříženými vousy, vlasy, perfektně uvázanou kravatou, vždy perfektně padnoucím sakem a velmi. Kultivovanou řečí. On dokáže být taky tvrdý, když si něco chce prosadit. A teď jako řekl jasnou výhrušku. On tomu říká vysílání signálů, ale řekl jasnou výhrušku markétě Pekarové Adamové. Pokud se tohle stane, tak musíš počítat s následky. Já ti teď, markéto, neříkám, jaký budou, ale přijde to. Jo? Podívej se, markéto. Pomsta se nejlíp podává nebo nejlépe chutná za studena. Jo? A od teď Jestli to, jestli to uděláte s tím Kalouskem a Pospíšilem, musíš být ve střehu a hlídej si záda, protože jednoho dne to ode mě přiletí. Ty nevíš, co se stane, kdy se to stane, ale jednoho dne se to stane. A teď východiska. Buď to schválej, ten tu kandidaturu Miroslava Kalouska. A pak se Miroslav Kalousek začne královsky bavit. Já myslím, že on se už baví teď, jo? Protože on se tomu říká koupit si lístek do první řady, koupit si coca colu a popcorn a sledovat na plátně, co se děje, jo? A, pak teda bude problém, protože pravděpodobně přeskáče, pokud to schválí ten výkonný výbor tak přeskáče jednoho z těch kandidátů ODS a bude z toho ten průšvih a jeho důsledky jsem řekl teď. Nebo to neschválej. No tak pokud to neschválej, tak to znamená, že na výkonný výbor ta výhruška Petra Fialy plus uh, uh, mírná výhruška Markety Pekarový Adamový zafungovala a neschválili to. No tak uh, co se bude dít? Tak Jiří Pospíšil a Miroslav Kalousek budou říkat, no tak máme dvě možnosti. Buď to necháme být, a pomsta nejlíp chutná za studena. A v příštích nějakých primárkách nebo příštím sjezdu volebním a tak zkusíme dát dohromady dostatek kandidátů nebo těch delegátů, aby jsme jí někoho sestřelili, případně sestřelili přímo Markétu Pekarovou a Adamovou. Jo. Hele, Markéto, to my ti asi uděláme, to my zkusíme v příštích krajských volbách tě sundat, nebo možná tě sundáme už na jaře, to jako uvidíme. A nebo si řeknou, no, hlejte, s tou českou politikou je to takhle, vážení voliči. To teď jako parafrázu, jak vám budou promlouvat, jako kalousek s pospíšilem, a nebo možná dalšími, já nevím. A, TOP 0, 9 se nám pod vedením Markety změnila v jakési beztvaré cosi liberální. My jsme tady, my jsme rozpočtově odpovědní, my se vracíme ke kořenům eh, top 09, které eh, určil Miroslav Kalousek a Karel Schwarzenberg. A eh, my jsme tady a budeme se ucházet s novým politickým subjektem, s novou politickou stranou o vaši důvěru. A jsme jasně vpravo. Jsme jasně rozpočtově odpovědní, vyznáváme konzervativní hodnoty, jsme pro regulaci státu, zmenšení státu, jsme pro celou řadu dalších věcí, které by měly padat na stůl u pravicových vlád, u pravicových politických subjektů a jsme tady pro vás. A pokud se tohle udělá, jo. A Miroslav Kalousek na to kejvne a já jsem říkal, že je homopolitikus a to, co proved s tou kandidaturou, má nějaký cíl, jo. Tak pokud se tohle stane, no tak příští volbách uspějou, jo. A upřímně z toho beztvarého cosi, které teď TOP 09 je, bude beztvaré nic. A teď už máme pár minut na dva komentáře a já zase dostanu Petra Fialio, dvě drobnosti. Kauza Nutella a to, to příšerný video, kdy srovnával cenu coca v Německu a v Česku a, a Nutelli a tohle, to, to jsme si tady popisovali moc krát, tak on dnes řekl, že to byla chyba, že to dělat jako neměl. Nevím. Asi jo, ale svědčí to o tom, že jeho poradci, nějaký ten pan Cerha a další, pro to moc velký cit nemají pro ten politický marketing. A co hůř, že pro jako schopnost odhadnout, jak mluvit s lidma. Nemá vůbec žádný cit ani Petr Fiala, jo. což je blbý. Ale dobře, řekl, že to byla chyba, berme to. A bylo to naposledy, co jsem mluvil o kauze Nutella. A ještě jedna symbolická věc, která mi trošku nakrkla. Jo. V Dubaji je klimatický summit. Dubaj říká, že chce být uhlíkově neutrální a že jakýkoliv emise prostě v Dubaji za chvilku nebudou. Takhle je to možný, protože oni mají prachu dost, jo? tak asi nebudou. Uh, asi se tam lídři celého světa jako jednat o tom, že by bylo dobré uh, uh, zmenšit tu uhlíkovou stopu. Jo? A to je jako vždycky souboj o to, uh, kázat vodu a pít víno. Jo? To, to, je jako stejný, jako například, když byl pohřeb britské královny Alžběty II., tak její syn Charles, dnešní, dnešní král Karel, tak říkal, prosím vás, já jsem známý zastánce ekologie, já boju o snížení uhlíkové stopy a, a emisí a, a, a uznávám klimatickou změnu, nelítejte do Londýna na pohřeb mojí maminky královny vlastníma letadlama. Využijte běžných linek, což má dvě dva důvody. Jeden je, že naše letadla má nějakou omezenou kapacitu, kde to může parkovat a naše policie a armáda má nějakou omezenou možnost vám ty letadla hlídat. A ta druhá je symbolická, protože to letadlo spotřebuje hrozně benzínu a zanechává za sebou hlíkovou stopu. A když letím na klimatický summit, jo, a jsem předseda vlády, tak bych tohle měl jako zvážit, jo. Dubaj, já nevím, myslím, že tam lítá každý den přímý spoj. Jeden z, jedných z nejlepších aerolinek světa, Emirates a některý další ještě. Upřímně řečeno, já být předsedou vlády tak si v současné komunikační krizi, kdy to zvrtal s nutelou a s dalšíma věcma a průšvihem, průšvihem se zemědělci a DPH a lékaři a já nevím, s čím vším s to zvrtal, jako vysvětlováním lidí, tak bych normálně řekl svýmu týmu, ať mi koupí v business třídě letenky pro mě a moje ochránce a letím tam normální linkou, jo. To bych teda asi udělal, ale on ne, on vzal samozřejmě vládní speciál a letěli, do Dubaje na klimatický summit vládním speciálem. No. Hele, udělalo to celá řada hlav států, který tam jsou, včetně Vladimíra Putina, který tam letěl jako vládním nějakým tupolevem, nějakým ruským letadlem a k tomu ještě ruský stíhačky ho doprovázeli a tak. Ale taky celá řada hlav států nepoměrně významnějších a větších, nebo významnějších, větších než jsou Česká republika, zvolila běžnou linku. Ne proto, že bych je podezříval, že jsou tak spravedliví, ale protože vědí, že dovnitř jejich zemí, k jejich lidem, je to jako dobrý důkaz, že nekážou vodu a nepijou víno, rozumíte? No tak poradci premiéra to zase trochu nezvládli a premiér tento pravděpodobně prostě vůbec nechápe.